Takže čísla dělá si tam tohle videa a dneska je to tady do Telska. Ano, po dlouhé době zastává Telsku. A ukážem si majetek a vidíte, mám 300 kálek. Půjdem na ruletu a zkusím si to dát třeba 600 k. Takhle víte co. Takže já tam roke cáhle půjdeme to. Takže tady vidíte moje LSPD. SPC 225. Jsem ho koupil za 50 mega. Což je dobrá cena, ty vole. No vidíte. No, to všechno. Máte hrudí na, ne? Ale chtěl bych se změnit na tak hrudí. Tady vidíte můj dům v Jeffu. Na 450 dní. Koupil jsem za 27 mega. Nabídku mám 300, takže se dá. Takže jo, já půjdem do toho kasína. Krása toho se podí. Prostě topka. Ale nejvíc bych chtěl tohle. To je krásný. Bojíš bírou, to vypadá dobře. Krát 2 litry se mi za to dávat nechce. Já mám chumel lednicu. To je hodně dobrý ten snow mod. Obdálíme. Tyhle, to nějak laguje. Je to úplně na mapě, ještě se natáčím. To tak ještě víc. Jež, takhle to bude nejlepší asi. O, mety, to ani neznám. To je za event. RPG, no tam půjdem. Ty vole, in. Ne, to laglo, víč. No dobrý. Jsem se lekl. Toto event jsem dlouho nehrál. A dlouho žít nebudu, stopr. Víč. Shit, motherfucker. Takhle projedem. Bota. Kdo by chtěl ten snow mod, tak mi napište do komentářů. Což prdel. Ale dobrý stunt. Píče. No, a je to v tak. Jo, tady ten pokrvus. A je bude stoka? Jo, teď má něco padne. Červená. Já zkusím stoka na červenou. A spadne černá. A vodka. Tyve, si dám 2000 na červenou, protože potřebuju prachy. No, já jsem zarovnaný. Takhle si dám 2000 na černé. Piče. Jdem tady tohle. Al poker. Toto jsem taky hodně dlouho nehrál.
Zajímá mě to. A dart. Ještě jednou. To byl hra poslední. Blbý. No. Nevím, jak se to hraje. Sakra. Říká s párkem, jo. Ne, párem jsem tady. Na pána. Piče. Ty snímky jsou asi jenom v surfer, že jo? Až se mám do toho. A tam teď nepojedu. Lomeno volit. Aha, rapera volím. To bose. To je rapper na český scéně úplně nejvíc, co? Plomenu News, piče. Je to něco? No, ne. Jo, no, to se podělal včera. Jen to založilo 16, říkal ten typ. Ty kolik je nejvíc? 100 000. Hej, risknem to. To prohraju.
Už jsem ani nehrál. Dej si pa. What? Bude zajímavé. Já bych se můžu. OK. Nice. Párek zase. Píče. Prohra. Plus. Takže tohle by byl pro tohle video vše, jestli se vám líbilo, dejte like, odběr a sloučím a čus.